Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayana Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudiyaya Nastavesya Bhadresya Nityam Bharata Sevmaya Bhagavati Uttamastuke Bhakti Bhavati Naistike. We are reading from the 10th canto, chapter 24, the Brahmanas, wives blessed, text 42. Čeme ze Šrímad Bhagavatam z 50. kapitola 23, 42. Aho Pashyata Narinam Api Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan Aho Pashyata Narinam Ape Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan Aho Pashyata Narinam Api Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan Aho Pashyata Narinam Api Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan Aho Pashyata Narinam Api Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan. This is Aho Pashyata Narinam Api Krishna Jagat Guru Duranta Bhavam Yo Vidyam Mrityu Pasam Kriyabidan. Can I read the word for word? Aho Pashyata Aho Pashyata jen pohledste Narinam Api dokonce i Krishna Pán Krishna Jagat Guru po něm učiteli celého vesmíru Duranta neomezenou Bhavam with the bush. Yeah. Yes. Mrityu smrti Páša Poutan Graha Abhidham známá jako rodinný život.
Just see the unlimited love of these women have developed for Lord Krishna, the spiritual master of the entire universe. This love has broken for them the very bonds of their attachment to family life. Jen pohleďte na neomezenou lásku, kterou tyto ženy vyvinuly vůči Pánu Krišnovi, duchovnímu učiteli celého vesmíru. Ta láska pro ně přetrhla i samotná pouta smrti, lpění v národěném životě. Superficially, the husbands, fathers-in-law, and so on were the ladies' gurus or teachers, yet the women had become perfect in Krishna consciousness, whereas the men had fallen into the darkness of ignorance. Význam navenek byli manželé, otcové, tchání a tak dále. Guruji, neboli učiteli těchto žen. Oni však dosáhli dokonalosti vědomí Krišny, zatímco muži upadli do temnoty nevědomosti. According to Srila Vishwanath Bhakti Thakur, upon returning home, the ladies showed transcendental ecstatic symptoms, such as trembling of the body, shedding of tears, standing of the body, hairs on end, discoloration of the complexion, crying out, "Oh, pleasure of my life, oh Krishna," with faltering for words and so forth. Podle Šíry Višvanáče Bhaktiho Thakura projevovaly ženy po návratu domů příznaky transcendentální extáze. Chvěli se, rovněli slzy, ježili se nechutě, bledli, zapnutými hlasy volali: "O Krišno, potěšení mého života" a podobně. Srila Vishwanath Chakrabarti goes on to state that while one may object that it is not fitting for a woman to love to love anyone other than her husband, here the husbands themselves point out that they are gurus only in imitation of the Supreme Lord, who is Jagat Guru, the universal teacher and spiritual master. The husbands noted that the women, having perfected their transcendental attachment for Krishna, did not have even a trace of attachment left for home, husband, children, and so forth. Therefore, from that day on, the husbands accepted those ladies as their worshipful spiritual masters and no longer thought of them as their wives or property. Srila Višvanáče Bhakti dále uvádí, že někdo může namítat, že není vhodné, aby žena milovala kohokoliv jiného než svého manžela. Ale zde manželé sami upozorňují, že v roli guru jen napodobují nejvyšší pána, jenž je Jagadguru, učitel a duchovní mistr celého vesmíru. Manželé si všimli, že jejich ženy poté, co přivedli k dokonalosti svou transcendentální připoutanost ke Krišnovi, neměli již ani špetku připoutanosti k domovu, manželovi, dětem a tak dále. Od toho dne proto přijali tyto ženy jako své duchovní učitele, hodné uctívání. Přestali je považovat za své manželky či své vlastnictví. There is also a commentary of Jiva Goswami. Ještě existuje komentář Jivy Goswami. I will read the commentary, sentence by sentence. Přečtu ho do povětě. Jiva Goswami. Jiva Goswami, we are much inferior to these women. Jiva Goswami říká, my jsme mnohem nižší než tyto. In this way, they lament in 3 verses. Tímto způsobem oni tady ve 3 verších naříkají. Aho indicates astonishment. Aho naznačuje ohromení. It is wrong from the side of women to be attracted to other men. Ze strany žen je špatné, aby byly přitahovány k jiným mužům. But they have love for the Guru of the universe, Ale oni rozvinují lásku pro guru a vesmíru, who is far superior to their husbands. který je mnohem vyšší, nadřízený těmto manželům. Their prema has cut off bondage of death. Jejich prema odsekla pouta smrti.
This means that they surpassed attraction for family life immediately. To znamená, že okamžitě překonali připoutanost k rodinnému životu. Vandeyam Shivudapadakamlam Shivam Vaishnavamsha Shivapam Jagatatam Sakangatnatam Tam Tam Sajivam Satvaitam Savadutam Paritam Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sagnavita Shivashakam Vitamsa Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Vyat Padriko Vesako Prakanta Taptakam Snakam Agila Devita Panistri Vishabhana Sitadevi Panamama Vanka Kaltu Vishka Kripasan Vishka Patnam Bhavanvyo Vaishnavyo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Hare Krishna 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 Hare Rama Rama Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vishnu Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Nirvishesha Punyavadi Satyani Tatani Srila Prabhupada Ki Jai. Read once the verse again. Ayopashati Narinam Api Krishna Jagatguru Dharantavaham Yogicham Ityupansam Yavam. Just see the unlimited love of these women have developed for Lord Krishna, the spiritual master of the entire universe. This love has broken for them the very bonds of death, their attachment to family life. Jen pohled na neomezenou lásku, kterou tyto ženy vyvinují vůči Pánu Krishnovi, duchovnímu učiteli celého vesmíru. Ta láska pro ně přetrhala i samotná pouta smrti, lpění na rodinném životě. So these wives of the Brahmins had become attracted to Krishna by hearing about Krishna. Manželky Brahmanů se staly přitahované ke Krishnovi tím, že oni naslouchali. They heard from Krishna mainly from the Pulingas. Slyšeli o Krishnovi hlavně od Pulindů. The Pulingas are forest dwellers. They were the original residents of Vrindavan. Pulindové jsou obyvatelé města, nebo původní obyvatelé Vrindavanu. They were forest people who were living from the fruits, selling the fruits from the forest. Tito obyvatelé lesa žili z toho, že sbírali a prodávali lesní ovoce. Of course, to collect these fruits and so on, they were all the day in the forest, and they saw Krishna, Balaram, and the cowherd boys herding the cows in Vrindavan. Když takhle byli celý den v tom lese, sbírali to ovoce, tak tam samozřejmě viděli Krishnu s Balaramou a z pasáčky tam pasou krávy ve Vrindavanu. And so they became attracted to Krishna by hearing from him. A tak ty ženy se staly přitahané ke Krishnovi tím, jak o něm naslouchali. But the heart of their husbands was not with Krishna. Ale srdce jejich manželů nebyla s Krishnou. It was centered about their desires to conduct fire sacrifices with the aim of going to heaven. Jejich srdce byla zaměřena na jejich touhu vykonávat
ty ohňové oběti s tím cílem, aby se dostali na nebeské planety. And they became completely focused on the fulfillment of these material desires to get heavenly pleasure. Oni se úplně zaměřili na tu hmotnou touhu získat nebeské požitky. Therefore, they wanted to perform their sacrifices perfectly. A proto chtěli vykonávat ty své oběti dokonale. But then, of course, we know the coward boys were hungry. Tak potom víme, že pasáčkové dostali hlad, So-called hungry, takzvaný hlad. because they were more concerned about Krishna and Balaram. They were thinking they must be hungry. Protože oni měli větší zájem o Krishnu a Balarama. Oni si mysleli, že oni mají hlad. So they consulted with Krishna and Balaram what to do. Tak se poradili s Krishnou a Balaramem, co dělat. And Krishna said, these Brahmins are conducting this sacrifice there, you go there. Tak Krishna jim řekl, ano, tam jsou ty bráhmani, co dělají ty oběti, tak běžte za nimi. And you beg from them. A žebrejte od nich. And so the coward boys went to the Brahmins, but the Brahmins were very, very busy. Pasáčkové to udělali, šli za těmi bráhmany, ale ty byli příliš zaměstnáni. And when they requested food on behalf of Balaram and Krishna, A když je požádali o jídlo pro Balarámu a Krishnu, because Krishna had told them, you tell them that Lord Balaram is hungry. protože pán Krishna řekl, řekněte těm bráhmanům, že pán Balaram má. And also me, Krishna, but first Balaram, because he was the elder brother. A já, Krishna, taky, ale nejdřív Balaram, protože on je starší brat. So they requested, but these Brahmins just neglected him, like they were not there. Takže oni je takto požádali, ty bráhmany, ale ty bráhmani úplně ignorovali, jako kdyby to vůbec nebyli. But the coward boy said, yeah, you should give us food now. I know at the end of the sacrifice that's not possible, but still as long as the sacrificial animal has not been offered, that the Saudamani sacrifice is not be fulfilled, you can still give charity and food. Pasáčkové pokračovali a řekli, no ale my víme, že na konci oběti to není možné dávat to jídlo, ale dokud té oběti Sautrámani ještě nebylo obětováno to zvíře, tak je ještě možné rozdávat milodary. These cowboys were not stupid. They knew also the technicalities of this sacrifice. Ti pasáčkové nebyli hloupí, oni taky znali ty technické podrobnosti těch obětí. But they didn't get any food. Ale nedostali od nich žádné jídlo. They went back to Krishna. Tak se vrátili zpátky za Krishnou. And Krishna said, yes, sometimes if you beg, you are refused. What can you do? A Krishna říkal, no, když člověk žebrá, tak někdy je odmítnout, co se dá dělat. That's going together with the business of begging. Sometimes you are refused. To je součást toho žebravého života. Někdy vás odmítnou. But you go to the wives of these Brahmins. Ale teď běžte za manželkami těch Brahmanů. And you ask them. A požádejte je. So when they went to the wives of the Brahmin, they felt ecstatic, these wives said, yes, we will cook. And they started cooking very quickly. Tak když přišli za těmi manželkami Brahmanů, tak oni byli v extázi, ty manželky řekli, ano, my vám to dáme, a začali okamžitě vařit. And then they brought all these preparations to Krishna and Balaram. Potom všechny ty preparace uvařené přinesli Krishnovi a Balaramu. And they distributed all coward boys. A rozdali to všem pasáčkům. And
And then these ladies were sitting before Krishna. A potom ty ženy tam seděly před Krišnou. And they said, now our goal of our life is fulfilled. We don't want to leave you. A řekli, teď jsme dosáhli cíle našeho života a my nechceme od tebe odejít. And Lord Krishna first said, oh, it's very good that you have come out of love for me. That's very laudable, recommendable. Pán Krishna odpověděl, ano, to je velice dobré, že jste sem přišli díky vaší lásce ke mně, to je velice chvályhodné. But now you go back to your husbands. Ale teď se vraťte zpátky za svými manželi. They need your assistance. Potřebují vaši pomoc. And then the wives of the Brahmin said, yes, but now we attained the goal of our life and you ask us to go back. A potom manželky řekli, no ano, my jsme teď dosáhli cíle života, ale ty nám teď říkáš, že se máme vrátit. But our husbands will reject us. They will not accept us anymore. Naši manželé nás odmítnou, že nás nevezmou zpátky. They will say, you have been attracted to another man, go, we don't want you anymore. Řeknou, ty jsi byla za jiným mužem, no, ty jsi pryč, nechceme. We just want to stay here. My chceme prostě jenom zůstat tady. But then Krishna replied, Potom Krishna odpověděl. it is not by being in my direct approximity that you please me. Krishna řekl, není to tak, že mě potěšíte, když jste v mé přímé společnosti. No, the process to attain is that you first go back to your husbands and you perform your sadhana. Ne, proces, jak mě dosáhnout, je, že se vrátíte ze svým manželi a budete vykonávat sadhanu. You chant my names. Zpívat moje jména. You hear about me. Naslouchat o mě. You do devotional service. Budete vykonávat oddanou službu. And that will please me. A tohle mě potěší. And by that you will gain my mercy. A tím získáte můj milost. Don't worry about your husband. Nestarejte se, nebo nebojte se svých manželů. I made already arrangement that they will accept you nicely. Já už jsem zařídil to, že oni vás zpátky přijmou pěkně. So then they went back to their husbands. Tak oni se vrátili za svými manželi. And we see in these three verses that we are hearing here. These Brahmins are condemning themselves. They are understood. A v těchto třech verších, které právě teď čteme, ty brahmani vlastně odsuzují sami sebe. They understood, yes, we were conducting these fire sacrifices, the jhagyas for going to heaven, which is a material desire. Přemýšlí tak, že my jsme vykonávali tyhle ohňové oběti, aby jsme se dostali do nebe, což je hmotná touha. But we forgot the purpose of the Vedas. Ale zapomněli jsme na cíl Ved. Vedas sarvayami vavedya. The purpose of the Vedas is to know me and to serve me. Veda ještě sarva aham eva vedya. Cílem Ved je pozvat Krishnu a sloužit. How condemned we are. Jak jsme odsouzeni hodně. And then they saw their wives full of ecstasy coming back. Potom viděli jejich ženy, jak se vrací zpátky v extázi. And they had no attachment to their husbands anymore. A vůbec neměli žádnou připoutanost k svým manželům. So they understood our wives are more advanced than us. Tak pochopili, naše ženy jsou pokročilejší než my. And they accepted their wives as their goal. A přijali ženy jako svoje kůly. So that's important for us. We have to recognize who is more advanced than us. Takže to je důležité pro nás. Musíme
rozpoznat, kdo je pokročilejší než my. Everyone who is more advanced than us, we should take shelter. U každého, kdo je pokročilejší než my, bychom měli přijmout útočiště. And learn from them in Krishna consciousness. A učit se od nich ve vědomí Krishna. This, because we see this, wives of the Brahmins had no interest in their husbands anymore. Tady vidíme, že ty manželky se nezajímaly o své manžely. The gopis was the same thing. A gopi byly stejný případ. They were kept at home by their mothers-in-law. Oni gopi byli drženi doma svými tkyněmi. And they all complained. These gopis has really no interest anymore in their husbands. A ty tkyně si stěžovaly, tyhle ty gopi vůbec se už nezajímají o své muže. So one day they went to Mother Mangal. Tak jednou šli za Madhu Mangal. Mother Mangal is a Brahmin. It's the Brahmin friend of Krishna. Madhu Mangal je brahmanský Krishna přítel. So he knows all the sacrifices and Vedas. On zná všechny védy a všechny oběti a tak dále. And his mother-in-law said to Mother Mangal, "This is something you can do. These are our daughters-in-law. They have no interest in their husband. How can this be revived, that interest?" Tak tyhle ty tchyně, ty gopi za Madhu Mangalem řekli mu, ty znáš všechny tyhle oběti a ty věci, tak mohl bys nám pomoct. Ty gopi, oni ztratili zájem o své manžely. Mohl by si s tím něco udělat. You know all the Vedas, the sacrifices. There's something that can be done. Znáš všechny oběti, všechny védy. Dá se s tím něco udělat? Mother Mangal said, "Sure, something can be done." Madhu Mangal říkal, no jasně, něco se s tím dá dělat. No problem, I will help you. Není problém, já vám pomůžu. You just pay me with lads. Jenom mi zaplaťte dejte mi ladu. Because and then, yes, okay. He said, yes, what can be done is you should do a sacrifice. Takže co my uděláme, je, že vy byste měli vykonat takovou oběť. A sacrifice to please the sun god. Oběť k potěšení Boha Slunce. So you should allow your daughters-in-law to go to the forest and collect all the herbs and flowers necessary for conducting such a sacrifice. Takže víte, co musíte udělat, tak dovolte vašim snachám, aby šli do lesa a tam budou sbírat různé květiny a byliny potřebné k té oběti. But the sacrifice must be conducted by an expert Brahmin and must be done in the forest. Takže ta oběť musí být vykonána brahmanu a musí být udělána v lese. And then it will be all right. To je všechno v pořádku. Of course, this daughter-in-law, all these gopis were kept home by this mothers-in-law to protect their chastity. Všechny tyto gopi byly drženy těmi svými tchyněmi doma, aby byla ochráněna jejich cudnost. But then finally they agreed, okay, let's try this. Ale ty tchyně tedy s tím nakonec souhlasili, tak dobře, tak to zkusíme. So all the gopis were very happy when they heard it. Tak všechny gopi byly velice šťastné, když to slyšeli. Now we can go out and see Krishna in the forest. Teď můžeme jít ven a tam v lese uvidíme Krishnu. So they went to the forest to collect the flowers and the herbs. Tak šli do toho lesa sbírat květiny a byliny.
And they arranged for 2 Brahmins to conduct the sacrifice. Zařídili 2 brahmany, kteří budou vykonávat oběť. And one of the 2 Brahmins was Krishna, disguised as a Brahmin. Jeden z těch brahmanů byl Krishna, převlečený za brahmanu. So they went to the forest to perform the sacrifice, and together with the mother-in-law of together with the mother-in-law of Srimati Radharani. Takže oni šli do toho lesa vykonat tu oběť společně s kyní Srimati Radharani. Chatila and Kotila, her sister, they have a special function in Vrindavan. Chatila a její sestra Kutila mají ve Vrindavanu speciální funkci. Everyone in Vrindavan wants Radha and Krishna to meet together. Všichni ve Vrindavanu chtějí, aby Radha a Krishna se společně setkali. But Chatila and Kotila, they are there to prevent this. Ale Chatila a Kutila jsou tam, aby tomu zabránili. So, because that gives some spice to the pastime. Protože tohle dává takové speciální koření těm zájmům. Makes it more exciting. Dává tam větší takovou úzkost. But then they came to the forest, the place, they had the deity of the sun god and all the flowers and the herbs and all the gopis were there. Takže přišli do toho lesa, tam byla ta oběť, tam bylo božstvo, boha slunce a ty brahmani tam byli a oni nazbírali všechny květiny. And they were these 2 young, very beautiful Brahmins for conducting the sacrifice. Tam ti 2 mladí, velice krásní brahmanové, kteří měli vykonat oběť. So that there the Brahmins were introduced. Potom ty brahmani byli představeni. And then Krishna, as a Brahmin, performed the sacrifice before the synagogue. Potom Krishna, převlečen toho brahmany, vykonal tu oběť. It was a very nice sacrifice. Je to velice krásná oběť. But still they had no attachment for their husband. Ale přesto ty gopy nezískaly připoutanost ke svým manželům. So that's a result of cultivating Krishna consciousness. Tohle je výsledek kultivace Krishna vědomí. So we have Queen Kunti. Podobně máme královnu Kunti. She is on the platform of Anuraga. Ona je na úrovni Anuraga. Anuraga is one of the stages of prema. Anuraga je jedna z úrovní premy. We think, oh, when we reach prema, then it's finished. Si myslíme, až dosáhneme prémy, tak to je ten vrchol. But no, pranaya, mana, pralaya, raga, anuraga, bhava, anubhav. 7 stages of prema. Ale ne, na úrovni prémy je vlastně ještě 7 úrovní, které jsou v té prémy, které I can't name. No problem. 7 Maharaj stages. vyjmenoval těch 7 názvů. So there are, yes, and Queen Kunti, she was on the level of Anuraga. Královna Kunti byla na úrovni Anuraga, Great attachment for Krishna. což je obrovská připoutanost ke Krishna. And she prayed to Krishna, please cut my attachment for my sons. A ona se modlila ke Krishnovi, prosím tě, odsekni mou připoutanost mým synům. In the purport, Srila Prabhupada writes, A ve významu Srila Prabhupada píše, Queen Kunti did not pray to take away the final affections for her sons, for the Pandavas. Prabhupada píše, že královna Kunti se nemodlila o to, aby Krishna odebral
takové ty jemné připoutanosti k synu, pádovcům. No, the finer sentiments of affections are not real for the spirit soul. Ne, ty jemnější pocity, náklonnosti jsou přirozené pro duši. But he prayed to Krishna to remove the skin affection. Ale ona se modlila ke Krišnovi o to, aby odstranil tu kožní náklonnost. The idea that the Pandavas were sons. To pojetí, že pánovci jsou její synové. They were a part and parcel of me, my sons. Jsou částečkou mě, jsou to moji synové. But because that's affection born out of false ego. Protože taková náklonnost je zrozená z falešného ega. No, but affection born out of real ego is understanding these are part and parcels of Krishna. They belong to Krishna, not to me. Ale skutečná náklonnost je ta, že ta osoba má to pojetí, že oni jsou částečkami Krišny, patří Krišnovi a ne mně. And because they are part and parcel of Krishna, we love them. A protože oni jsou částečkami Krišny, tak je milujeme. And that's a spiritual love. A tohle je duchovní láska. It's on another level. Je to na jiné úrovni. So, yes, this is a great lesson to be learned for us. Ano, tak tohle je velká lekce, kterou se máme naučit. But important in this pastime is this instruction of Krishna that they must go home and perform their sadhana. Co je důležité v této zábavě, je ten Krishnův pokyn, že ty ženy se mají vrátit domů a vykonávat sadhanu. By the performance of sadhana, the heart will become purified and Krishna will manifest in your heart. Vykonáním sadhany se očistí srdce a Krishna se projeví potom ve vašem srdci. Krishna will reveal himself. Krishna vědí sám tebe. That he will reveal himself, and when Krishna reveals himself in the heart, it's the same as being with Krishna. To se vyjeví v srdci a když to udělá, tak to je stejné, jako když jsme s Krishnou. When the residents of Vrindavan met Krishna and the Yadus and at Kurukshetra at the time of the solar eclipse, Když se obyvatelé Vrindavanu setkali s Jadovci a Krishnou na Kurukšetře v době zatmění slunce, Krishna and Uddha met with the gopis in a separate place. v té době Krishna a Uddha se setkali s gopimi na určitém odloučeném místě. And Krishna said to the gopis, when you have these great feelings of separation, then I appeared in your mind. Krishna řekl gopim, když máte ty intenzivní pocity odloučení, tak to znamená, že já jsem se zjevil ve vaší mysli. But you thought it was imagination. Ale vy jste si mysleli, že to je jen vaše představy. But I was really there with you in your mind. Ale já jsem tam doopravdy byl v vaší mysli. So that is the point Krishna is making. To je ten bod, který Krishna má. There is no difference between his presence in your mind Není žádný rozdíl, jako když Krishna je přítomný v mysli. and his form as Krishna, his pastimes as Krishna. A mezi tím, když je tam přítomný osobně, vykonává své zábavy jako Krishna. Because also Krishna's pastimes are revealed in the heart of the pure devotee. A samozřejmě i Krishnovy zábavy jsou objeveny v srdci
čistý oheň. Therefore, such a pure devotee always carries Krishna in his heart. Proto takovýto čistý oheň neustále nosí Krišnu ve svém srdci. In great ecstatic love. S velkou extatickou láskou. And the process to attain it is following the process of Vaidhisthana Bhakti. The rules and regulations on the instruction of the spiritual master. A proces, jak tohoto dosáhnout, je následovat Vaidhisthana Bhakti, následovat pravidla a regulace pro vedení duchovního místa. And that will direct us to the perfection. A tohle nás dovede k dokonalosti. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions? If someone hurt us, and although we understand theoretically that he's a spirit soul, then he not hurt me because of another nature, and we try to see him as a spirit soul and not angry but hate him, but it doesn't go so easily. Then what to do with this situation? Když prostě někdo je tady má hráč královně půjtý, tak v podstatě ty kožní nemoci, tak někdy nám někdo ublíží třeba, a my k němu chováme jako nějakou zášť, ačkoliv teoreticky víme, že on není tu hlavní příčinou, ale jsou to jiné okolnosti, tak jak se zbavit nenávisti. So if someone hurts us and we are feeling hurt, then we need introspection. Když nám někdo ublíží nebo zraní a my se cítíme zranění, potřebujeme se podívat dovnitř. First thing we need to understand then that I'm not very much spiritually advanced. Nejdřív musíme pochopit, že já nejsem moc duchovně pokročilý. Because Krishna has sent this person to hurt me. Protože Krishna poslal toho člověka, aby mě zranil. He's only the instrument of Krishna. On je jenom Krishnový nástroj. And I deserve it because I hurt someone else in my previous life. No a já si to zasloužím, protože já jsem zranil někoho v předchozím životě. So the fault lies in me, Takže chyba je ve mně, not in the other person. ne v tom druhém člověku. And yes, the first instruction in Bhagavad Gita is Krishna wants me to tolerate. První pokyn Bhagavad Gita je, že Krishna chce, aby jsme tolerovali. The second point is this is a good opportunity to learn to tolerate. To je ten druhý bod, že to je dobrá příležitost, jak se naučit tolerovat. That does not mean that this person who hurts you is free from reactions. To ale neznamená, že ta osoba, která tě zranila, to nedostane reakce. He had a desire to hurt you. It's not good. On měl touhu ti ublížit a to není dobré. But you have nothing to do with that. Ale ty s tím nemáš nic společného. That's between him and Krishna. To je mezi ním a Krishnou. And he will later get this reaction. On za to později dostane reakci. So Krishna is expert in combining these things Takže Krishna je expert v tyhle věci dohromady spolu. in a way that is beyond our comprehension. A jak to dělá, to vůbec nemůžeme pochopit. A third point, A třetí bod, we are in this body že jsme v tomhle těle. that suppose you have been hurt all your life, one after another. Řekneme, že celý tvůj život ti někdo pořád ubližoval.
or you have been praised all your life. A nebo tě někdo celý život chválil. What does it matter? Jaký mezi tě rozdíl? You leave your body. Stejně opustíš tělo. These people who hurt you will soon also die. Ti lidé, co ti ublížili, taky brzo zemřou. We forget we are people on the verge to die. We are people on the verge to die. Jsme všichni na pokraji smrti. You are on the way out. Jsme na cestě pryč. When you are on the way out, what do you care about on the street? Ještě na cestě pryč. Už se zajímáš o všechny ty věci. We need to let this go. Musíme to pustit. That we can do it to spiritual awareness, to philosophy, to understanding, that's supported. Můžeme to získat pomocí duchovního vědomí, pomocí vědomí filozofie, které pomůže nám to pochopit. But we need also realization. Ale taky potřebujeme realizaci. That, and Krishna gives us heavenly realization. Krishna nám postupně dává tu realizaci. This is all without meaning. To je všechno nemá žádnou cenu. Another point is, Další bod je, we are not this body, not this mind. nejsme tohle tělo ani mysl. This is all done by material nature. To všechno dělá hodná příroda. We are only the observer. My jsme jenom pozorovatel. So that's very important to understand. Je taky důležité pochopit. We are suffering because we think ourselves part and parcel of this world. Trpíme proto, že si myslíme, že jsme součástí tohoto světa. But we are part and parcel of Krishna. My jsme částečkem Krishna. We are suffering because this feeling of hurt enters the mind. Trpíme proto, že ten pocit zranění vstoupil do mysli. And that's a problem. It enters the mind. To je problém, když vstoupí do mysli. So that's a question of Uddhava to Krishna. Na tohle se ptá Uddhava Krishna. In the 11th canto. 11. styl. These sense objects and all these things of this world, it enters this mind and they are connected. Smyslové objekty a všechno, co je v tomhle světě, tak vstoupí do mysli a je to spojené. How can we break this connection? Jak můžeme zlomit tohle spojení? That was its question. To byla jeho otázka. And the answer is that connection cannot be broken. Odpověď je, že to spojení nemůže být zlomeno. That attraction is there because of false ego. To poutanost je kvůli falešnému egu. That because I identify with this mind and I have material desires. Je to proto, že já se stotožňuji s myslí a mám hmotnou. I want in this world to be honored and nicely treated and not be hurt. Chci v tomhle světě, aby mě uctívali a chovali se ke mně hezky a aby mě nikdo nezraňoval. This expectation comes from the holy concept of mind. To očekávání pochází z tělesné úrovně, And z tělesného pojetí života. we have to give it up. A tomu se musíme znát. Don't have expectations in this world. Neočekávat nic v tomhle světě. That's the beginning of your unhappiness. Jinak tohle je začátek tvého neštěstí. And that's the heavy truth which is difficult to digest for all of us. Tohle je tvrdá pravda, která je úžasná stravitelná pro nás všechny. Is that wrong? Seems to be unending of his mind and its attachment to this material object. Yeah, I think Yeah, it seems to be unending. A tato připoutanost vypadá nekonečně. It seems, but it is not. Vypadá to tak, ale není. Someone asked Srila Prabhupada, Někdo se zeptal, čím Prabhupada, will Krishna test us? bude nás Krishna testovat? Srila Prabhupada said yes. Prabhupada řekl ano. And the devotee, and will the test become more severe and severe? A ten údajný povídá, a budou
ty testy pořád těžší a těžší. Silva, what's it now? Once you pass the test, you pass the test. Jednou, když si ten test udělá, tak je improšen. So we have to pass the test. Musíme testy procházet jim. If we don't want the test, pass the test. Když nechceme ten test udělat, Krishna gives us a new test. když se nám nepodařilo projít s tím testem, tak Krishna nám dá nový test. And he will continue like that until you pass the test. A bude takhle pokračovat do té doby, než ten test uděláme. So, nothing we can do about it. We have to pass the test. S tím se nedá nic dělat, musíme to zkoušet dělat. Thank you very much. Já moc rád. Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.